Tak dobré ráno, pánové. Dneska je sobota. Jdem tady kousek za barák pro jednu poklici. Bude celkem sranda. Akorát teda nevím ještě, kterou stranou půjdu, jestli levou nebo pravou. Je to sporný. No, asi půjdeme tou pravou, protože tam to bude větší sranda, a levou jsem šel minule. Jo, asi jo. Máme tady přejet 2 auta. Zleva dobrý. Zprava asi nic. Takže asi jdem. Tak. Super. Tak a teď půjdem tudma. Jak říkám, jsem vlastně ještě neříkal. Dneska to bude dlouhé video, tak cca 15 minut. Takže bude v češtině. Protože přece jenom v angličtině by to bylo celkem nudné jako. Jinak vzal jsem si svůj nový telefon, takže ta kvalita by měla být výrazně lepší. Takže uvidíme. Všude bahno. Ta je to konečně. A celé město je plný pokryt, úplně všude. Což je super. Hodím ještě držku, tyjo. Citroen C4 akorát jela bez přední poklice. Celkem pěkná. Ty boty nebudou vypadat dobře, tyjo. Až dojdu dom. Ty budou... Hele, stará oktávka úplně s novýma oktávkama. Taky dobrý. Tyjo. Dva stupně dneska. A tak dá se to, není to tak nejhorší. Jak říkám, jdem na 100% pro univerzálku pro francouzský auta. Může to být buď Citroen, Renault, Peugeot, anebo bez znaku taky. Takže uvidíme. Ale je úplně nová. Takže může být zajímavý. Teď je to tady tak na polovinu zamrzlý, roztánatý, tyjo. No, uvidíme, jinak tady jo. Milwaukee, britská univerzálka rozbitá. Nebudu říkat, kde jsem, protože pak by se tak třeba taky někdo našel, kde by mě to tady vybíral, to místo. A jsme v Brně, v okrajové části Brna. A tady je to celkem dobré, co se týče poklice. Taková pohodovka. Vždycky říkám tomu takový sobotní rutina, tomu říkám. Vždycky sobotu ráno, než jdu ven, tak jdu sem. Takže uvidíme. Uvidíme, co tady na nás dneska čeká. Už skončili svodidla konečně. Tak. Ještě to bahno. Teď se taky můžeme dívat, když tak. To trochu zpomalím.
nejdu zase moc rychle. Jak už jsme tady, už se blížíme. To bahno je tady fest teda. Uvidíme. Tady máme rozbitou Fabiu. Je to tálka, jo. Vidíš. Tady je to osekané, ale nic tady evidentně nebude. Jdem dál, taky. Má to necelých 6 minut, což je dobrý. Říkám do těch 15 asi. Tak, vidíme. Nic nejede, tak budu po tom patníku, obrubníku. Počkej, mě se rozvázala tkanička, tyjo. Měl bych se nějak zavázat, že? No počkej, já to stopnu. Tak hotovo, pokračujeme. Teď se nám to z 2 pruhů zužuje do 1 pruhu. Jdu na silnic. Když tak mě vyhnou. Jsme tady. Jede auto. Trošku uhnu ještě, ať se nenasede zas. Tak. Tady se už můžeme dívat. Rozbitá na stromě. Tady se už můžeme dívat. Je to osekaný. Ale nic tak nevidím. Tam je Passat. Rozbitý, jo. Už je tam hodně dlouho. Jdem dál. Tak nic. Tak. Někam tady. Tam je Octavia. Nepovedený nic teda nebude, jo, ale mrknem. Je rozbitý. Luxury rozbitá. Taky osekaný. Páno všude. Jo, to jsou ty rozbitý tady. Tak tady už asi nic nebude. Asi ne. Takže necháme to přijet. Projdem levou stranu. Ještě jede Iveco. Pak to přejdem. Vidíme na druhé straně.
Zleva dobrý den. Tak, tam jde auto. Tak, jsou dvě rozbitý, furt dokola. Fokus, furt dokola. Takže asi nic, no. Asi nic, no. C-Max, nebo jak mu říkáme, správně to Ford C-Max teda, jo. Octavia, Fabia, to je všecko, takže jdem zpátky. Tak nic není. Jdeme trošku napravo. A vezmeme toho buď Citroën, Renault, Peugeota, anebo teda bez znaku. Uvidíme, co to bude. A tady je vanku, jo. Je celkem zajímavý. Není přejetý, třeba tady něco bylo a někdo to vzal, jo. Je krásný auta. Nový BMW a nová Audi. Další. Jsou taky dvě. Teď uvidíme, jak to bude s tím mobilem. A mě někdo nevykope do prdele, že ho natáčím. Uvidíme, kde je. Tak. Tady zastavíme, necháme to přijet, přeběhneme a mrkneme. Tady je. Pěkný. Tak. Op. A je teda bez znaku. Což je škoda. Ale tak furt berem. Jak říkám, je úplně nová. Tak. Packy všecky. Úplně nová. Tady ji položím a vyprem to. Tak. Taková. Tak já se s váma loučím a zase někdy čau.